Sráč, ty vole. Ale hrabe mi to kurva fest, vole. Na tu jedničku. To není možné, že to tohle nejde, já takovou obraču. Musíme dostat ty dvojku, ale nevím, nevypadá to úplně, vole. Vládný kurva. To není šance vyjet to. Kurva! Píči, vole! Teď bude jich píči druhé chladič, vole. Jdeš tím dolů, jo? Ty mě pak vyvezeš nahoru, vole. Určitě, vole. Kotník, píčo. Vytáhnete to? Já nemám stojan, vole. Ona drží v píčce. Jdeš tady! Tady, tady.
Zabiják. Better.